Přeji krásný den. Situace v Libereckém kraji, pokud se týče pandemie COVID-19, se zlepšuje. Zlepšuje se minimálně počet osob, které byly pozitivně testovány na COVID. Samozřejmě částečně to může souviset s velikonočními svátky, ale ty tendence byly již před Velikonocemi poměrně výrazné. Pokles pozitivně testovaných osob znamená, že se nám tak do týdne, do 14 dnů začne i zlepšovat situace v nemocnicích. V některých nemocnicích již došlo k otevření některých oddělení, která byla původně covidová. Pokud jde o očkování, v tomto týdnu nám přijdou ve středu první dávky, zvýšené dávky od firmy Pfizer. Znamená to, že se otevřela již místa pro pacienty a pro první očkování. My věříme, že v dubnu, celém dubnu, dojde k poměrně masivnímu proočkování prvními dávkami. Stát totiž rozhodl, že druhá očkování u nově rezervovaných termínů budou posunuta na 42 dní, což znamená, že stihneme proočkovat více pacientů nebo více zájemců s první dávkou. Pevně doufám, že naše prognózy a čísla budou setrvalá, to znamená, že nám budou klesat počty hospitalizací i počty nakažených a že se tudíž budeme moci více potkávat venku a že se nám i děti vrátí do škol.